pana inženýra Kozilu, protože ode mě je to, co se týká toho úvodu, v tuto chvíli všechno, ale ještě předám slovo panu místostarostovi, pokud mě teď chce něčem doplnit. Zkusím jenom krátce doplnit, v čem spatřuju ten problém. Ačkoliv přišel soukromý žádatel, kterého já osobně neznám, seznámil jsem se až teprve v souvislosti s touto žádostí, ačkoliv se jedná o individuálního soukromého žadatele, tak ten jeho záměr, to znamená postavit na tom daném místě rodinný dům, spatřuji jako, řekněme, obecnější zájem, společný zájem mnoha lidí ve Velkém Meziříčí. Obecně nedostatek ploch bytů, ploch pro bydlení a ploch pro výstavbu, ideálně za rozumnou cenu, bez velkých nákladů na inženýrské sítě, chápu jako obecný problém, nějaký obecnější zájem. A na druhou stranu samozřejmě jakákoliv zeleň, jakýkoliv prostor pro eventuální trávení volného času je taktéž zájmem veřejným. To znamená, jsem rád, že jsme se tady sešli v takovém velkém počtu, protože skutečně každý, s kým jsem se bavil, i já osobně, nejsem nijak zvlášť jednoznačně prostě přesvědčený na jednu nebo na onu stranu. Ať se tady dohodne na čemkoliv, všechno má své pro a proti. Jediná věc, nemůže to dopadnout zásadně špatně, jediná věc, která by mi vadila, ono je to vidět na té katastrální mapě, celkově je nepořádek v katastrálních mapách, nelogicky rozdělené pozemky, cesty na pozemcích, které nejsou ošetřeny nějakým přeměnem a podobně. To je věc, která si myslím, že nesvědčí nikomu. A v případě, ať by se zastupitelstvo dohodilo jakkoliv, tak doufám, že ten stav v tom místě by se měl vyřešit nějakým jednoznačným způsobem, ať na tu či onu stranu. Plán k tomu panu vedoucímu odboru výstavby a zemního rozvoje předám za chvilku slovo. Druhá věc je informace, která se nakonec propsala i do médií, kterou jsem obdržel, a to, že ten pozemek, jenom pro úplnost, to je ten pozemek, respektive část pozemku, o kterou ten žadatel žádá, tak aby si zcelil s tou svojí a získal tam pozemek pro výstavbu toho rodinného domu, tak jsem darován manželi Švihálkovými městu za účelem nějaké veřejné rekreace. To byla informace, se kterou jsem disponoval, řekl jsem jí, že jsme ji obdrželi, propsalo se to, jak jsem řekl, někam do médií. Nicméně potom, co jsme začali po té informaci pátrat a chtěli jsme si ji ověřit, tak jsme z archivu katastrálního úřadu obdrželi kupní smlouvu, mám tady její sken, kdy město v roce 1967 uzavřelo tady tu smlouvu, kdy za 1840 korun československých koupilo tady ten pozemek, kde a výslovně se tam píše, od manželů tedy Švihálkových, a výslovně se tam píše, že je to, že to Národní výbor Velké Meziříčí kupuje na výstavbu rodinných domků. Jo? Takže to jenom, aby ty informace byly úplné a předešli jsme nějakým dezinformací. Co se týká, tady jsou ta hřiště, tady někde v těchto místech to dětské, jak ukazuju tím kurzorem, tady je to dospělé, pokud tak můžu říkat, a tady je pozemek pana Večeři, tady je část pozemku města. K tomu, co tam teď lze a nelze dělat, jaké taková plocha má hlavní využití a podmínečně přípustné využití, tak jak to vždycky definuje územní plán, a co by znamenalo třeba z časového hlediska to změnit na funkci takovou, aby se tam dalo stavit rodinný dům, tak o to poprosím pana inženýra Kozinu. Čtením všech možností, které tam lze realizovat, v podstatě ta funkce hlavní je sportovní a tělovýchovná činnost a s tím související i stavební povolení, které tam lze vydat. Podmínečně přípustné jsou věci pro bydlení, ale jenom integrované do sportovní zařízení. To znamená, kdyby tam byla nějaká
sportovní hala a měl v ní být správce. Takže za současného územního plánu tam nelze stavět rodinný dům. To za prvé. Za druhé, v současné době město Velké Meziříčí uvažuje o pořízení změny územního plánu a už v té věci podniklo první krok a na prosincovém zastupitelstvu schválilo ten záměr pořízení a současně schválilo peníze na tu projekční přípravu. Takže teď záleží na městě, kdy se ten proces rozeběhne a které změny se do té změny číslo 1 promítnou. Tím jsem jenom chtěl říct, že by teoreticky bylo možné i tady tu změnu provést. Co se týče nějakého časového harmonogramu, tak ten samozřejmě vychází z toho, kolik těch změn bude a jak moc to bude náročné. Z praxe můžeme říct, že dřív než rok se to určitě nedá pořídit. Tak se omlouvám. Omlouvám se i za to, že se tady kvůli mě musíte scházet, ale prostě řeším nějaké své osobní problémy a při hledání pozemku jsem oslovil pana Ležela, který po nějaké době mi vyhověl. Důvod toho byl, že mám novou přítelkyni, která má 3 děti, chtěla by se sem přestěhovat, ale k nám to nejde. Z druhé strany zase se nemůžu odstěhovat, protože mám starou mamku a bráchu se zdravotníma problémama, tak mi to přišlo ideální řešení. Ohledně těch bodů v té petici, co jsem se dozvěděl, že nějaká vzniká petice, tak jsem oslovil všechny osoby, co bydlí blízko, pana Hermany a pana Koloucha, pak i pana Jaška teda. Pan Kolouch s tím mým záměrem byl spokojený, nebo říkal, že bude rád, když tam někdo skulpturní. Řešila se tam taky branka, která je součást petice, kterou on sám řekl, že ju posune, protože mu tam samotná vyhovuje na své náklady. Město chtělo mu vyhovět prvně, že mu z toho pozemku, co mě město mělo prodat, takže se z toho vykrojí, ale on sám řekl, že si ho posune na silnici, a abych sem ten plac měl trošku větší. Proč jsme se tady sešli? Já jen tady budu reagovat na pana Večeřu, na ten telefonát. Vy asi víte, proč jsem vás podruhý nekontaktoval, protože vaše rozhodnutí bylo takové, když jsem vám řekl, že prostě si to nepřeju. A víte, co jste mi na to řekl do telefonu, že i kdybyste tam získali jenom ten cíp, takže nám ten vstup do zahrádky zaplodíte. Ne. Na to, co jste mi řekl, nechte mě domluvit. A další věc, kvůli nějakému pánovi, který tady podle fotek pozná, jestli jsou ty stromy zdraví nebo nezdraví, a budou se kácet jenom proto, že si tam chce někdo postavit, to asi není na místě, si myslím. A ten pozemek, co si pamatuju, teda já jsem tady 57 let, tak 57 let tam slouží lidem, dětem, školkám, jako relaxační kout a oddechový kout. A za těch 57 let, co se tady, si tam nikdo nedovolil postavit. Jednou vlastně tady byla žádost od pana Doležala, ten si tam jako chtěl stavět, ale ten prostě narazil taky na podobnou petici, jak je teď, a ustoupil se z toho. Nevím dál, co bych vám tomu řekl, prostě jako nelíbí se nám to, nebo mě aspoň, ale je tady asi víc lidí a proto jsme sem přišli. Vázala na to, co řekl Mirek, že prostě tenhle kout Karlova nebo ulice Nové, že je prostě určen k rekreaci a byla by hrubá chyba, kdybychom tam povolili, nebo město by tam povolilo výstavbu domů. Zelených ploch neustále ubývá a ještě do takového malého kousku vměstný dům
mně přijde úplně absurdní. Je škoda každého stromu, natož stromy, které jsou u dětských hřišť. A kdyby se tam postavil dům, tak prostě bude na jižní straně a bude zaclánět hřiště, které je za ním, a to hřiště bude neustále tam z té východní, z té jižní strany vlastně ve stínu, což určitě není dobře. Mě zjistila, jestli je to výhodné, nebo jestli budu s tím mít nějaké problémy. Tohle to je teda Karlov, odkud všichni pocházíme a vlastně většinou přebýváme. A hřiště s těmito stromy má jediná zeleň, která vlastně je na 150 domů v okolí. Karlov je z jedné strany ohraničen kolejama, kde je rokle, kde se nedá projít. Ze spodu máte hlavní silnici, kam ty děti poslat taky nemůžete. A z poslední části vede Klunčovec. Zkuste si s kočárkem vjet do toho promáčení louky a zkuste tam někde si jako jít hrát. Dole máte disgolfové hřiště, využívám, je to super, ale prostě je to nebezpečný, protože už kolikrát z toho jsme dostali diskem po hlavě, že řeknu. Byl jsem svědkem toho, když jsme při hraní disgolfu dole v areálu na Němce číslo 2 diskem vyrazili ze země nější tříkačku z jehlou. Chodí ho tam chlastat dolů na jedničku na dvojku lidi, víme o tom taky, a jediné, co mi dobrý je dát to dětské hřiště, což je jako bezvadný, ale to už je pro větší děti. A my s kočárkama a s ostatníma, když tam nahoru dojdu za našimi návštěvou, tak jedině kam můžu jít, kde jsem. Já tady, Pavel, nechci nějak škodit, nejsou žádný člověk kvůli tomu, abych to jemu zakázal, ale prostě nechci, aby ty stromy ustupovaly osobnímu záměru stavět dům. Já tady, Pavel, promiň, ale na baráku máš 23 stavíno, druhý patro s vlastním vchodem. Že jsi tam dal nájemníka, já to nemůžu. Teď se k nám dostalo, že na kolmý vlastníš byt. Takže já nevím, nemůžu si pomoct, ale jako když mají problémy s bydlením, tak já většinou jako kdyby nemám pozemky a majetky, abych jakože se stavěl. Dělat jako budu, protože chci, aby ta diskuze byla korektní. Vážím si toho, že jsme tady sešli, ale pojďme se o tom bavit jako věcně. O pozemek si zažádat může úplně každý, kdo tady prostě sedí. Nebo to jenom bych chtěl jako k tomu doplnit. A teď může pokračovat klidně diskuze. Takže. Prosím vás, já jsem naprosto nezrovnatý člověk, pozorovatel. Pochopila jsem dobře, že pán večer si chce koupit část městského pozemku, aby si mohl postavit svůj domek na něm. A tam si, jak velká výměna to, já by vůbec ten domek tam mohl nějakým způsobem mít. Druhá má otázka je, tam se, když je proti tomu tak velká veřejnost se jakoby ohradila, pozemek vidím, že je to malej. Proč město nechce domluvit, aby si pan Večeřa prodal městu svoji část a koupil si jinou část od města, která bude dostatečně velká na jeho dům? A kde je možná i podle územního plánu výstavba? A další věc se ptám, je jasné, že všichni, kdo tady sedí, ať jsou to staří lidé, důchodci, ať jsou to mladí lidé s malými dětmi, že hájí svoji parkovou, oddychovou, sportovní, jakoukoliv činnost na tomto pozemku a na tomto hřišti. Přesně co říká pan Jašek. Já jsem měla děti malé, když byl rok 1986. Bydleli jsme na ulici Komár, mohli jsme jít do zámeckého parku, po zámeckých schodech do zámeckého, což bylo hrozné s kočárem. Přes celé město do Balinského údolí to bylo zase hrozný. Přes další celé město do Nesmíře bylo zase hrozný. V rámci i zastupitelů, tak jak jsme se i na tom pozemku sešli, diskutovali jsme tam o tom na místě, jsme se zhodli na tom, že uděláme tady to veřejné projednání, protože chápeme argumenty obou stran. Jo? To je docela důrazný. V další otázce. Město přibližně by v případě realizace té směny tak oddělilo tady od toho pozemku s tou komunikací, tady od toho, co je teď zvýrazněn, tak by oddělilo přibližně 224 metrů čtverečních a pan Večeře by tak, aby tam vznikla ta cesta, město dal 10,5 metrů čtverečních, pokud by k tomu došlo.
Potom jste měla otázku, zda město neuvažovalo o tom, že by to od něho odkoupilo, nabídlo mu pozemek někde jinde. Ano, to jsme už i v rámci našich schůzek zmínili, že v případě, že nadejde prodej toho pozemku, tak se to nabízí jako logická varianta. Stejně tak se nabízí jako logická varianta usilovat tady o tenhle pozemek a celý ten pozemek scelit. A samozřejmě město má nějaké rezervy, které jsou vymezeny v současně platném územním plánu v rámci zastavěného území, tak aby i k této možnosti mohlo dojít. Tak. Ale spíš mě napadlo, k tomuhle se nám vyjádřila naše slečna nebo paní, která má na starosti, já to řeknu, zahradní architekturu tady v tom městě, k té zelení a k tomu dalšímu, jo, když město si rozhodlo, že se u hradeb udělá nějaká změna, tak jestli ona k tomu řekla, jo, tohle to tam můžeme udělat a tak dál. Chci zeptat, ten pozemek je malý, já nemám samozřejmě představu, nemám na starosti, nedokážu si představit prostě, jak to bude vypadat, nebo jestli už je nějaký návrh na to. Mě by zajímalo vlastně, jak ten dům, jako obrová stěna, jak bude daleko od toho dětského hřiště. Jo, jako samozřejmě, tak jste dvě maminky, jdete si tam na kávu, no a někdo tam má okno ze záchodu, jo, nebo z kuchyně, no jako není to příjemný asi ani jednomu, jo, co si budeme povídat, tak to by mě zajímalo, jestli to vůbec dává nějaký smysl, jo, jako někdo asi nebude stavět nějakou podkovu okolo toho, nebo jako nemůžu si to představit. Další věc je, všechno v poslechu, já jsem to nějak nepátral, ale bylo mě jakoby na stranu pana Večeři řečeno, že město na tom vydělá. Tomu jako nerozumím, jako jestli to je tady nabídka jako ceny výrazně nad obvyklou cenu, jo? Nebo nechápu, proč by jako na to město vydělalo. Chápu ten argument, samozřejmě není kde stavět a takhle, ale jako slyšel jsem tohle, že město na to výrazně vydělá, jo? Tak jsem se jenom chtěl zeptat, jestli je to ta nabídka nějak jako výrazně vyšší nad cenu obvyklou. Co se týká velikosti toho pozemku, pak když by k té směně došlo, tak ten pozemek bude mít něco málo přes 500 metrů čtverečních, což ve chvíli, kdyby to umožnil územní plán, že ta zastavěnost toho pozemku by mohla být třeba 70%, myslím si, že v současnosti takové plochy úplně nemáme, že by umožnilo takové zastavění. Když tak mě opravte. Takovou kacířskou myšlenku. Tady se teď diskutuje o prodeji pozemku, který je územním plánem definován nebo jeho možné využití jako sportovní plochy. Proč teda se, pokud město chce, aby se tam stavilo, nepočká s tím prodejem až po případné změně? To se může stát, jo? My teď jsme prostě proto, že ta žádost je tady teď. Jo? Proto se tady o tom prostě bavíme, protože zastupitelstvo se s tím bude muset nějak jako vypořádat. Zpátky k tomu dotazu. Pokud by tam byla přípustná zastavěnost toho pozemku až třeba těch 70%, tak jak je to například v té lokalitě teď v Třebíči za poliklinikou, kde jsou ty nové parcely a teď se tam intenzivně staví, Každopádně jsou tam pozemky velikosti této. Jo, a jako postavit se na tom dá, ale ten dům jako zabírá většinu nebo velkou část prostě té plochy. Co se týká nějakého odstupu, a teď nevím, kde vás máte, co se týká nějakého odstupu od hranic pozemku, to já nevím, jestli už je nějaký dům navržen, nebo není, to by spíš řekl pan Večeřa. Jo, mluvil tady o tom, že uvažuje nějaký zapuštěný dům, ale nevím, jestli ho máte navržený nebo nemáte. Nemáte. Jo. Každopádně tohle se vyřešit dá určitě i tak, aby to nezastínilo, jak jste říkala, to dětské hřiště, ale to, jako k tomu já se nemůžu vyjadřovat, protože žádný návrh jsem neviděl. A k té třetí otázce ze čtyř, tak prosím vás, pro město tohle opravdu není jako nějak lukrativní obchod. Jo? I kdyby město za to inkasovalo tu cenu, za kterou pan Večera kupoval ten svůj díl pozemku, tak to není ani milion korun na příjmové stránce města, což vzhledem k tomu, co se tady kolem toho děje, pro město opravdu jako zajímavé není.
a nejsou to jako natolik zajímavé peníze, abychom my všichni jako se tady o ně jako rvali a věděli, že za toho zrealizujeme dalších prostě x věcí, které pomůžou mnohem více lidem než vás, které to štve, kteří tady sedíte. Jo. Tam si děcka hrají, běhají, my jsme hrají dobráky, to je tam Indiány a všechno možný. Nikde nemožnost není. Pustí děcka do Punčáku dolů, to už tak bylo řečeno, hlávko, nepřístupno, velký děcka, který tam hrají fotbal a jiný hry, nebezpečno, najdete tam flašky a podobně. Zde ty maminky na mě vidějou, já tam potkávám desítky maminy s kočárkama, stažili tam se na lavičkách, sedí tam slunko, to je nádherný pohled, to je na město, který jsme vyrostli celý život. To snad určitě velmi zájem je, ale dávím, jako zájem jednoho člověka je taky zájem, ale asi by měl převážit ten velmi zájem. Děkuji. To zde má někdo poslední dotaz a budeme, že se blíží do závěru. Máte někdo poslední dotaz? Diskuzi? Na pana večeru, zda by ten pozemek od města koupil bez garance toho, že tam ta změna územního plánu proběhne? No, tak než jsem ho kupoval, tak jsem samozřejmě se ptal na městě, jak by to bylo s prodejem toho městského. Bylo by řečeno, že v tom nějak nevidí problém, že tam jako, že by to šlo, takhle mi to řekli. Na úřadě paní, co pracuje na územní plánování, úřadu, takže nám to určitě pomohlo dostat víc informací a pochopit tu vaši náladu a pohled tady na tu věc. Myslím si, že ta možnost, kdy ten prodej nebude schválen, na základě toho jednat o nějaké využití jako pozemku jiného, třeba v rámci té lokality, a město tam má takové pozemky, takže by to bylo pořád na Karlově, ale v místě, kde se staví zkrátka dá, aby asi potom byla na stole, ale v tuhle chvíli nebudu předbíhat. Dámy a pánové, děkuji vám moc za to, že jste přišli, protože je to skutečně to nejdůležitější, co můžeme v rámci nějakých rozhodovacích procesů udělat. Sednout si naproti sobě a ty věci si vyříkat, byť to někdy může být emočně trošku prudší, náročnější. Ale opravdu bych si přál, abychom se dneska rozešli s tím, že jsme tu věc krátka projednali a můžeme ji posunout dál na půl zastupitelstva. Zastupitelé se o tom musí poradit a nějakým způsobem rozhodnout. Nic dramatičtějšího se tady nekoná. Tak, přeji vám pěkný večer a děkuji za pozornost.